natáčet ten traktory po poli, tam jsme takhle běželi, ale najednou Honza, dej to na Instagram a já nemám mobil. Tak jsme šli zpátky a našel jsem ho tady takhle ležet v poli, snad s ním nic není. Ne, dobrý, je špinavý, takže mobil máme, záběr taky, takže jsme spokojení. Užívejte video.